Ráda pozvala k pokračování této konference, a to prostřednictvím panelu, který se bude v příspěvcích kolegů věnovat aspektům, jak se vlastně změny roku 1989 odrazily v politice. Budeme mít tři příspěvky, které se věnují takovému obecnějšímu kontextu a regionálnímu kontextu, a po nich si dovolím otevřít krátkou diskusi, aby jsme se mohli věnovat přímo jim. No a bude následovat potom takové zaměření přímo už koncentrace na československé záležitosti, a to jednak na vývoj parlamentarismu a na vývoj právní roviny toho československého nebo potom českého prostředí. Takže jako prvního si dovolím představit Tima Houghtna, který je expertem univerzity v Birminghamu, omlouvám se. Jeho specializace zahrnuje evropskou politiku, výzkum, vlastně pokud jde o region, specializuje se na Slovensko, Slovinsko a Českou republiku, a aktuálně se věnuje vlastně stranickému výzkumu stranického systému jako nějaké výzvy tomu, co chápeme jako demokracie. Takže prosím, Time. Děkuji moc krát. I když budu mluvit mateřským jazykem na začátku, já bych chtěl poděkovat organizátorům konferenci. Je to fakt super být tu v Praze a oslavit výročí sametové revoluce s vámi. So, I will switch to my mother tongue from Czech. My presentation is entitled Communism, Crowns and Campaigning. There'll be a little less on the third of these, but essentially what I'm going to try and do in 15 minutes is to explain the course of Czech party politics. I feel on one hand I could do actually with 30 years to explain the last 30 years, but I will try my best in the course of the next 15 to 20 minutes or so. I've already thanked the organizers, but crucially, I would also like to emphasize that scholarship is a collaborative enterprise, and an awful lot of what I will say today is based on a book that I'm writing with my friend and co-author Kevin Deegan-Kraus called The New Party Challenge, which will be published by Oxford University Press next year. So thank you to Kevin, if you're watching on live stream. Děkuji moc krát. But also, I would emphasize that scholarship really is a collective enterprise, so I'm really delighted to be on a panel with a number of people from whom I've learned so much about Czech politics over the years. These guys know much more than me, so I'm very glad to go first to set the scene before the real experts take to the stage. Now, you will see up here that I have Sergeant Pepper reference here, with a little help from my friends. Of course, I'm making reference to Kevin. But also, when I was thinking about what to say for this particular event, I was reminded that 10 years ago, Luboš's colleagues in Masaryk University organized a conference on 20 years after the revolution. 10 years on, we all have a few more gray hairs. The six-pack stomach is ever more receding into the past. But what was really striking about Czech politics at that particular time was the remarkable stability of Czech party politics. In many respects, you could tell the story of Czech party politics in the first two decades through four political parties: KSČM, ČSSD, ODS, and KDU-ČSL. Czech party politics was remarkably stable. But actually, out of that particular conference, in an article that we, Kevin and I collaborated on, we suggested that actually this stability was rather a fragile stability. Indeed, if you looked at the opinion polls just around the time that we were writing up the paper that we presented in Brno, what was very striking was this particular development at the end. These are the
This is the support for the various political parties. Again, you can see dominated by KSČM, ČSSD, ODS, KDU, ČSL. Here in the middle, what Sean Hanley has talked about in one previous article about the liberal center and the churn in the liberal center, we were beginning to see what looked like potentially an earthquake, an explosion in Czech party politics. And indeed, on that very day that we were holding the conference in Brno, those of you who know Masaryk University will know just down the road from Masaryk University is Ústavní soud. And at that very time that we were talking about 20 years of Czech politics, the Constitutional Court was making arguably a very significant decision about not allowing the elections to go ahead in the autumn of 2009, but delaying them through until the end of the parliamentary period. Why I mention that is that my presentation at the conference was about critical junctures of Czech politics, and my conclusion was there hadn't really been a critical juncture of Czech politics since 89, but arguably you could suggest this and the 2010 elections were critical junctures. So basically, what I want to try to do in the remainder of this presentation is to talk about the development of Czech party politics. So this is one of our party maps in the book. It's quite complicated. There we are. Obviously, there's some significant churn in the early 1990s, then a period of significant stability, and then we see in more recent times quite a lot of churn, the emergence of Etevežené, the emergence of ANO, the emergence of TOP 09, etc., etc. So this real churn of party politics that we've seen, particularly in the last decade. Just to make you, the Czechs in this room, feel a bit better about the instability, this is the Polish party system. So just imagine in our book as we try to explain Polish party politics, that is something that is causing me headaches as we try to finish this particular book. But okay, that's the story of Czech politics. How can we go about explaining it? Well, if we look at the literature suggests a number of explanations. The literature suggests that we can look at legacies. The literature suggests that we can look at the exit from communism. The literature suggests that we can look at cleavages. The literature suggests that we can look at the impact of the European Union. The literature also suggests that we can look at institutional choices like, for example, electoral systems. I'm going to talk about a couple of those within my time, because there isn't a huge amount. I'm happy to come back to them in Q&A. But added to that, I would suggest that what's helpful is if we think about money, we think about campaigning, and we also think about the nature of political parties, something that we call the difference between annuals and perennials. I have a small little garden. Annuals are those flowers that bloom once and then die. Perennials are these ones that survive lots of harsh winters, and there are certain parties in the Czech Republic which are perennials and some which I would suggest are annuals. Okay, this is a conference about 30 years after, so I thought it made some sense to talk about legacies and the role played by legacies. We've already heard a number of people making reference to legacies. Adela made a very interesting point suggesting that in response to one presentation, perhaps we're underestimating the significance of 40 years of communism. I was also struck yesterday, Matěj Sporný, with his presentation showing us some of those buildings in particularly Petržalka in Bratislava. And if you think about one of the greatest legacies of the communist era, just go to Petržalka today and realize that that is still playing a role. But what can we say about legacies? Well, the first important thing is that 1989 wasn't a light switch. It didn't move us to a position where there was a tabula rasa on which a brand new political reality could be built. Institutions, practices, mental maps, all of those things that were inherited during the communist time played a role in, particularly in the early years of the post-communist period. Also, it's difficult to talk about Czech party politics and think about the role of the past without, of course, mentioning the fact that one political party, KSČM, obviously has reference back to both organizationally and in terms of some of its appeal to go back to the nostalgia of the communist times.
But what's actually quite interesting in a recent book that Josh Tucker and Grigory Popelices have written called Communism Shadow, they try to make an argument, it's a very interesting book with lots of detailed statistics to suggest that the experience of living through communism has had a greater impact on citizens' attitudes than the experience of living through post-communism. It's a very interesting book and interesting thesis. One of the problems with the book, although I think it's a really worthwhile book, is it stops, the data stops in about 2008. So one of the problems with the book is perhaps it doesn't take into consideration the impact of the Great Recession and changes since that particular period. One of the problems with legacy-based arguments, however, is firstly to define the nature of legacy. I won't go into discussions now, but needless to say, too many people who use the word legacy in political science don't really define it clearly enough. It can't be just something that happened in the past, which we suggest has some impact in the present. But equally, what's significant is just as the communist past was significant, so we cannot ignore the previous past, whether that be the Austro-Hungarian Empire, whether that be the era of Masaryk and the interwar experiences of Czechoslovakia. But critically, what legacy-based arguments I've argued for many years is problematic about is it's not very good at explaining subsequent change. I make no apologies for the fact that as a scholar I argue the importance of agency more than structure, and I suggest that choice played a crucial role in the shaping of party politics. Second factor which I mention is money. This is one of my favorite quotes I often use with my students. This is Mark Hanna, who was the chairman of the Republican National Congress in the United States at the end of the 19th century. There are two important things in politics. The first is money, and the second, I can't remember. Yeah? And if we look at Czech politics, we could suggest that money has played a crucially important role. Going back to that conference that we were at Masaryk 10 years ago, and thinking about the reasons why Czech party politics was remarkably stable, one of the arguments used in the literature is to look at money and the sources of money. What's very striking is that political parties during most of those first couple of decades, that the overwhelming majority of funding came from public sources. Moreover, looking at the nature of the laws passed that regulated political parties in the Czech Republic, they were clearly done for the benefit of those parties in parliament, and clearly the financial arrangements were to benefit them. So in fact, one of the arguments that we made in a paper was to suggest that where permissiveness constrains, actually Czech laws were quite lax about party financing, but this actually constrained party competition and entrenched the position of the parties in parliament. And the overwhelming majority of funding went to those established political parties. How though then could we possibly explain, if we think that money has been a stabilizing force, how then could it possibly explain the instability in more recent times? Well, one of the crucial aspects of money in politics is not just that it has provided resources that parties like ODS and ČSSD have invested in organizational structures and things which have helped their survival, but of course money has also been a fuel of politics. Scandals with mysterious anonymous donors, money stuffed into brown envelopes, Swiss bank accounts, dodgy apartment deals, and holidays in Tuscany with famous businessmen. All scandals associated with the established political parties, creating a fuel for new parties. Moreover, what the structure of financing has meant, and I'm sure Lubos will probably say a little bit more of this in his presentation, is it's meant that parties have had to find alternative sources of money. So it's not that surprising that two of the successful parties to have broken through, non-parliamentary parties, Vete Vergene and ANO, have been backed by rich businesses, ABL in the case of Vete Vergene, and Agrofert and Babiš's empire in the case of the Czech Republic. But of course, what it's meant is that the scandals,
so I don't need to tell an audience like this about the importance of the Tunalashi in the 1990s, but also the scandals, Barta here standing before the court from the Veteveshene, but also critically, European funds in more recent times. Again, I don't need to tell an audience like this about the Stork's Nest scandal and the impact that that's had on Czech politics. But stepping back for a minute, just to mention two interesting pieces of work which have emphasized the importance of money in politics. Michal Klíma's very interesting book, in which he emphasized that the process, particularly of privatization in the early 1990s, essentially helped entrench the power of particular economic groups within and their political associates in Czech politics. It's a very interesting book, definitely worth reading. I would encourage you all. But equally, there's the work done more recently by Abby Innes, and she talks about brokerage parties, essentially emphasizing the links between powerful business interests and political parties in the Czech Republic. Essentially, her argument is suggesting that political parties are simply just the brokers. They are simply making the deals between business interests and the state. I think that there's something in both of these accounts. 5 minutes, thank you. In both of these accounts, but I think that they are a little bit over determinate. I think they're also a little problematic in the sense that they don't allow enough room for the choices of political parties. I'm happy to come back to that more in Q&A. And the third aspect that I really want to emphasize, and this is something we talk about in the book, is the power of new, the appeal of the new. This is something not just in the Czech Republic, but across Central and Eastern Europe. And this is something that we emphasize a lot in our book. So the appeal of the new, of novelty, of anti-corruption, of not being within the system was absolutely central to Veteveshene in 2010, and it was central to Babiš when he broke through in the 2013 election. Indeed, you could even say that outsider appeal was also there for Babiš in 2017 because he'd stepped back from, he ceased to be finance minister a few weeks before, and he was touring the country talking about what he thinks about he's able to dream. No, that's a bad translation. You know the book that I'm talking about that Babiš wrote. Okay, why this new aspect is really important is one of the arguments that we'd suggest is that traditionally we've thought about party politics as being left-right and liberal against conservative social values. But we would make an argument that not just in the Czech Republic, but across the region, in more recent times, one of the most important divisions of politics has been between corrupt and clean. New parties projecting themselves as clean political parties against the corrupt mass. What matters about that is crucially, the clean parties usually once they get into power demonstrate that they're not as clean, they're often just as bad, if not worse, than the parties that they were condemning in the previous period. That creates space for new parties to emerge. And so we've seen what we would describe as a distinct subsystem, a new party subsystem, which kind of works on this sort of dynamic. Established parties lose support, support goes to new parties. Those new parties lose support often faster than the established political parties, but instead of going back to the old parties, many of the voters go to even newer political parties. So my final slide, I've probably got about 1 minute left. My final slide, this is a bit complicated, but I will just briefly explain what this is. One of the key points about this argument is to show that those voters who voted for outsider parties, for new parties at one time period, very large proportions of them continue to vote for new parties at the next election. So in other words, when voters have got the taste of voting new, a significant proportion of them continue to vote new and new. And you can see the size of these lines here show how significant the vote from new to newer political parties is. Voters moving back to older parties established before 2010 or not voting at elections are not as great as the continuation from new to new. So, if this is true, we would expect to see a continuation of new party politics over the coming decades. And just to finish,
So 10 years ago at that conference at Masaryk, we were talking about Klaus, we were talking about Zeman, we were talking about ODS, and we were talking about ČSSD. Interestingly, at the end of the conference, we said, well, maybe in 10 years' time, we'll be talking about ODS and ČSSD. Indeed, we are. ČSSD is a little bit lower than we might have expected. ODS has survived its difficulties. We are still talking about Zeman. We are talking about Klaus, although a different Klaus in the modern era. And that raises the question of where we're going to be in 10 years' time. Are we going to see a stabilization of Czech party politics? Are we going to see ODS and ČSSD continuing to survive for the next 10 years? Or are we going to see lots and lots of new political parties emerge to rise and fall on the scene? All I can say is it's going to be a very interesting 10 years, and I hope that someone will invite me to a conference in 10 years' time to reflect on four decades of Czech party politics. Thank you. So, Sean, can you take the floor? Já bych vám ráda představila dalšího z diskutujících na tomto panelu. Je jím docent srovnávací politiky střední a východní Evropy University College of London. A jeho příspěvek se bude věnovat kvalitě demokracie a především se bude soustředit na to, co jí ohrožuje, a to souvisí s jeho dlouhodobým výzkumem, tedy s výzkumem pravicové politiky v evropském středu a na evropském východě. Sean, so the floor is yours. Okay, thank you. Well, it's now kind of, I'm going to talk about democracy. But as we'll see, what I have to say will connect with what Tim has had to say about parties and what Lubomir will also say about parties. Oh, there we go. Okay. Can you hear me? Slyšíme se? Okay. When Czechs talk about political parties, they very quickly move on to broader themes of democracy. When Czechs talk about democracy, they sooner or later end up talking about political parties. It's not coincidental that I think four of the country's democratic presidents, Beneš, Masaryk, Havel, Klaus, have all spent a lot of time reflecting about political parties. So it's now commonplace at the moment to observe that Europe and democracy in Europe is increasingly troubled and maybe even in crisis, and people point out a range of negative phenomena: the disengagement of citizens, the struggle of mainstream parties to accommodate new issues, the fragmentation of politics and of electorates, and we can see that in the Czech Republic, the rise of populism, of course, and the apparent threat to democracy even in some Central European democracies, which were considered to be the great success stories of post-communist transformation, such as Hungary and Poland in particular, where there's been a rise of illiberalism and radicalism on the part of some governments and some voters. Now, although we can measure democracy, or we can think about democracy as being on a kind of continuum, we could talk about the continuum of depths of democraticness, research on democracy in Europe has often tended to split into two categories. Those pieces of research concerned with democratization which are preoccupied with the stability and the durability of democracy as a regime and as a system, which has been a preoccupation of work on the developing world, but also the post-Soviet space, and work concerned with what we can very broadly call the quality of democracy, which is very roughly how well democracy works. And that's been typical of work on democracy in established West European democracies and North America. And research on democracy in Central Europe, this part of the world, has flip-flopped between both of these agendas. So initially in the 1990s, scholars feared that democracy in the region would be very rapidly derailed, and we would have something in this part of the world resembling Latin America. Then these
breakdown prophecies failed to materialize, and work shifted on looking at problems of democratic quality in Central Europe. Unresponsive elites, weak civil societies, corruption, clientelism. And the fact that, as the Hungarian political scientist Béla Greskovits puts it, democracy in Central Europe, while it was stable, was born hollow. Now, more recently, particularly with the election of conservative populist governments in Hungary, and more recently in Poland, but also the rise of figures like Andrej Babiš in this country, Milos Zeman's return to politics as president, we've returned to debates about the durability of democracy as a system. Some researchers and international organizations like Freedom House have already downgraded Hungary and decided that Hungary is no longer really a liberal democracy, and while it has lots of elements of competition and pluralism, it has slipped into a gray zone of liberal democracy, or what political scientists call hybrid regimes. And these kind of questions have even been asked now about Western democracies, about the United States, following the election of Donald Trump and the rise of radical right parties in Western Europe. In this presentation, I really want to consider what the relationship might be between problems of democratic quality and the stability of democracy as a regime. In the Czech Republic, as you will know, or if you don't know the Czech context, as you can read in the work of the American political scientist Andrew Roberts, who's surveyed this, there's been a rich and complex debate about Czech democracy, which on the whole has dealt with issues of democratic quality, the role and nature of political parties, the problem of sustaining majority governments with a clear ideological profile, the prevalence of weak minority governments, repeated episodes of caretaker technocratic governments, debates on electoral reform. Does the Czech Republic need a more majoritarian electoral system or does it not? Whether to prioritize building civil society and in what form, public disillusionment and disengagement from democracy, but nevertheless support for democracy as a regime. So work on this country has tended to deal with problems of the quality of democracy. So what's the relationship between democratic quality and the stability of democracy as a regime? Well, in theory, it should be a very simple one, and it should be that all good things go together, that what's good for the quality of democracy should be good for democracy as a regime, and should anchor democracy as a regime. Democratic quality should anchor democracy as a regime. The stability of democracy as a regime should boost democratic quality. High levels of participation and citizen engagement, which are often taken as a sign of high quality democracy, good quality public deliberation, robust competition between parties with clear but moderate ideological platforms should boost the legitimacy of democracy, giving citizens a sense of control, and producing better policy outcomes, which will also legitimate democracy. And it correspondingly, corrupt, low-quality democracy, where there's a lack of citizen engagement, where high levels of distrust, should be more prone to what's called democratic backsliding, democratic regression, and slipping into that gray zone between democracy and outright dictatorship, where many people think Hungary has now ended up. But in fact, if we look at Central Europe, we can see that this relationship is not necessarily so straightforward. Hungary and Poland, in fact, have quite strong civil societies and quite high levels of civic engagement. But what we can see is that the strongest part of civil society, certainly in Hungary, for some time, has been a conservative and illiberal civil society, which does all the things that we would want citizens to do at the grassroots, participating in politics and having public-spirited and patriotic concerns, but which seem to have fed into the process of Hungary moving away from the liberal model. Conversely, in the Baltic states, which we might expect would
suffer a great deal of difficulty with their ethnic divisions. The technocratic, elite-led style of politics can be understood as having paradoxically produced stability. So low democratic quality, limited participation, top-down technocratic policy making. In this context, I'm redrawing the work of my UCL colleague, or my former UCL colleague, Lucia Sinetti, may have contributed to these ethnically divided societies being more democratically stable than they would be. So thinking in these terms, that there may be a paradoxical relationship between the two, what might we say, and how might we understand Czech democracy 30 years on, and how might the Czech Republic help us to think about this possibly paradoxical relationship? Czechia as a democratic case doesn't really look a great deal like Hungary and Poland. There are certainly parallels. We can certainly point to election-winning populist actors who have aspirations to centralize power, to reform, quote-unquote, judicial institutions, who may have rather scant personal regard for constitutional norms. We can point to the rise of the extreme right in a small way. We can point to the realignment to some extent of Czech politics around issues of identity more than the issues of social and economic distribution that Tim has mentioned, which were the cornerstone of the country's party politics from the 1990s. But we haven't seen the kind of sweeping changes that Hungary or Poland has experienced, although of course there are issues around media ownership and public television and so on. All the indices show that the Czech Republic is a fairly well-performing democracy, albeit flawed. And now, indeed, it's a regional leader. Hungary and Poland were once the trailblazers. They have seemingly gone somewhere else. So Czechia seems to be the leader. And there are some reasons that we can think about why this might be the case. The country's economy is quite well developed. The country's economy is booming. There are quite low levels of social inequality. The country's institutions tend to disperse power. It's very hard to change the Czech constitution, partly because of the institution that we are now in, the Czech Senate. It's very hard for the governing party, certainly quickly, to gain a majority in the Senate to make constitutional changes. If we see Anno in the role of a populist dismantler of democracy, I'm not saying I do, but that is an interpretation you can find, then its populism is a very thin, what's been called a technocratic populism. We don't have the strong conservative narrative that we find in, I'd say, with Viktor Orban. And because it's, and I think Lubomir will talk about this, it's an entrepreneurial party, a business party, it doesn't really have the organizational and social roots of the Polish populist right or the Hungarian populist right. And that's quite, and I think Lubomir will say more about this, quite deliberate. So how could we think about the relationship between democratic quality and democratic stability, the prospects of democracy in the Czech Republic? And I'm going to suggest that there are three ways of thinking about this, two of which give us a pessimistic perspective and one of which gives us an optimistic perspective. You know, we're all pessimistic these days, and Czechs have a certain national skepticism about politics, or so are said to. So we will end on an optimistic note. So the first relationship would be a conventional one, and it would see the weakness of democratic quality as a precondition and a background factor which leaves democracy vulnerable to democratic backsliding if the conditions come right. That it's very easy for powerful populist actors to subvert hollow institutions. And we've seen how the standard parties, so-called, that were created in the 1990s were captured and hollowed out. They were possibly rather hollow to begin with, but they were hollowed out by these non-transparent business interests. And in this perspective, Andrej Babiš is a kind of Czech Viktor Orban light. And I have co-authored an article which kind of makes this comparison. But I'm not altogether convinced by it.
There's a second, more interesting perspective, I think. Tim mentioned Michal Klima's path-breaking book, which is coming out in a slightly different form in English, if you don't read Czech, which for the first time really integrated the study of the informal dimension of party politics into political science writing, something you could always read about in the newspapers, but rarely in political science journals. And Michal Klima has a slightly different idea, and he suggests that at a certain point, a decline in democratic quality, state capture, corruption, the capture of political parties by business interests, or the creation of a party as a kind of as a branch of a business, can reach such a level that we reach a tipping point in which we don't just have a bad quality democracy, democracy as a regime starts to be negated. And he says that when we talk about anti-system parties, by which we usually mean the radical right, the radical left, some people thought KSČM was an anti-system party, corrupt, captured parties should be seen as anti-system parties, that they're the biggest threat. This is a very interesting hypothesis, and he even suggests that really Czech democracy had slipped into a kind of semi-democratic grey zone, rather like Hungary, even before the rise of Andrej Babiš and Ano. The problem is that we would need to be able to measure this more carefully. It's an arresting idea, but how would we know when it happened? And then there's a third perspective, which again I think is very interesting, which would see democratic politics in more dynamic terms, and would say that really this type of episodes when politicians come along and they try and strong arm the courts, or they try and reform the judiciary, or they try and concentrate power in the way that Andrej Babiš says he wanted to do in his book, which paints a very, very radical and different vision of the kind of country that this would be, albeit with a certain reformist element as well. We can see democratic politics as more dynamic, and we could say that these kind of crises, these kind of challenges, are in fact normal for democratic development, particularly if we think in the longer term. We shouldn't think in terms of transition, revolution, consolidation, and then maybe later on some kind of threatening challenge which would deconsolidate democracy. In fact, these kind of crises, what some people have called formative crises, are normal, and the relationship between, and may even be beneficial for democratic democratic quality. Slovaks often point to the, and Tim again as an expert on Slovakia may, and Lubos as well, may want to say more about this. The episode of Mečiarism is often seen as a crisis of this kind, which paradoxically boosted the quality of Slovak democracy and helped it stabilize, and was part of its natural development. So in this perspective, we could look at the current difficulties, the current instabilities, the current uncertainties, even the current crisis in Czech politics in a more optimistic light, and could think of these as being normal. And there are a number of political scientists who have tried to think in these terms and have come up with more dynamic images of democratic development than the earlier literature, which is very focused on stabilization, destabilization, and has a narrative that things go forward and improve, and if they don't, then it's a big problem that we all have to worry about. So there are two Czech political scientists, Lenka Bustíková and Petra Guasti, who talk about swerving. Occasionally you swerve away from the road and then you swerve back on as civil society starts to kick in, citizens become more active, and there's a kind of self-correcting element to democracy. Other authors have spoken of near misses, of formative crises, or of democratic careening, as it's been called, meaning
wobbling from side to side. And this, I think, paints a much more optimistic picture of Czech democracy, and it suggests that, in fact, challenges to the fundamentals of democratic regimes, to courts, to media, the rise of oligarchical politicians, power concentrations, and the crises they trigger are all part of the normal development of a democracy, the logic being what does not kill us makes us stronger. And Czech democracy is far from having been killed, and therefore it may become stronger. Thank you. Děkuji a představím dalšího z diskutujících, je jim Lubomír Kopeček, profesor Masarykovy univerzity v Brně a asi ho znáte jako autora mnoha knih o stranickém životě v České republice. Aktuálně pracuje na projektu o podnikatelských stranách a to je i směr, kterým se bude jaksi ubírat jeho příspěvek zde. Tak, krásný den, já moc děkuji za pozvání. Samozřejmě jsem velmi vděčný, že můžu vystoupit na téma, ke kterému něco dělám, respektive děláme, abych byl přesnější. V danou chvíli to, co tu budu prezentovat, tak navazuje na knížku, kterou jsme vydali v minulém roce s kolegy Hlouškem, Svačinovou a Chytilkem. Já platím, já rozhoduji političtí podnikatele a jejich strany. Plus samozřejmě je to trochu rozvedení, ten příspěvek je relativně dost srovnávací, to jest, že do té prezentace bude zařazen i takový zahraniční rozměr, který jsme teďka dali do knížky, co by příští rok měla být v nakladatelství Palgrave. Já bych si tady zvláště dovolil poděkovat Timu Houghtonovi i Seanu Henleymu, že byli tak hodní a rozhodli se, že si ji přečtou a okomentují. To, o čem tady budu mluvit, je hodně emocionálně zabarvené tím, že v tom v podstatě žijeme. To, o co se pokusím, je určitý pohled na organizační strategii podnikatelských stran a samozřejmě i na to, s čím pracují. Je dobré říct, že je tady určitá, ne problém, ale spíš perspektiva, která ukazuje, že podnikatelské strany rozhodně nejsou nějaká jednotná entita. Dá se identifikovat několik různých typů a i v rámci těch jednotlivých typů, když se díváte na jednotlivé případy stran, tak se dají najít docela zajímavé rozdíly. Já to budu ukazovat hlavně na příkladu ANO Andreje Babiše a takového širšího srovnání v rámci toho typu, co ANO reprezentuje. Ta naše práce je v podstatě návazností na něco, co se v západní Evropě už delší dobu zkoumá. Tady na tom slajdu svítí několik autorů, kteří se podnikatelským stranám věnovali v minulosti. Oni to z celkem pochopitelných důvodů směřovali hlavně na západní Evropu. My jsme to dost rozšířili do Evropy střední a východní, kde je těch případů, bohužel či bohudík, to ať chceme či nechceme. Hodně. Tak, nějaký základní pohled, a to je skutečně něco, co je jenom takové kratičké vypíchnutí podstaty či základu, co vlastně brát jako podnikatelskou stranu. V danou chvíli je tu někdo, kdo se rozhodne udělat business projekt v politice. To je v podstatě takové krátké shrnutí. Ten člověk se stává v podstatě ústředním bodem politické formace, kterou založí a v zásadě, když se člověk dívá na její fungování, tak je to něco, co je v mnoha ohledech nejenom jemu podléhající, ale jím vlastně i inspirované. To je samozřejmě záležitost především tematiky a programatiky té dané formace. Když to trošku posunu k těm typům, o kterých jsem mluvil, my když jsme se dívali na ty různé případy, co se dají po Evropě najít, tak jsme vypozorovali jednu zajímavou věc. Dají se najít lidé, kteří zakládali
podnikatelskou stranu s nějakým kapitálem. Míněno kapitálem primárně finančním, ale ten kapitál mohl být i manažerský, to jest prostě měli lidi ze své firmy, které mohli využít. Samozřejmě mohli mít reklamní experty, lidi, kteří nějakým způsobem v podstatě se dali docela dobře využít. No a samozřejmě mohli mít i média. To je zase tak něco, co s tou firmou hodně souvisí. Pak jsou samozřejmě lidé, kteří něco takového neměli, což je pochopitelně z hlediska strategie, kterou uplatňovali, docela dost omezovalo. V danou chvíli se to dá nicméně samozřejmě nějakým způsobem nahradit. Krásným příkladem je v západní Evropě Geert Wilders, který vlastně v danou chvíli veškerou performanci své strany postavil v zásadě sám na sobě. To jest, že podíváte-li se na to, co je strana pro svobodu Geerta Wilderse, tak to je opravdu Geert Wilders v médiích, to je v televizních debatách, na sociálních sítích. Je to v podstatě někdo, kdo opravdu to utáhne, díky tomu, že Nizozemí je celkem malé, v zásadě všechno sám. Ta druhá věc, na kterou jsme se dívali, je potom samozřejmě, jestli budují nějaké teritoriální struktury a jestli mají nějaký větší počet členů. To je ta kategorie strany s členy a územními strukturami, respektive strany bez členů a územních struktur. Jestli ještě můžu zůstat chvilku u toho Wilderse, který je skutečně pro západní Evropu takový notorik, to nemyslím z hlediska alkoholu, ale z hlediska notorického příkladu, jak je uváděný, tak on je opravdu tím extrémem v tom, že to je strana doslova jednoho muže, protože ona žádné členy s výjimkou jeho samotného nemá. On založil nadaci, kterou v podstatě ovládá a vedle toho je fyzickou osobou, s níž vlastně založil stranu pro svobodu. Takže formálně jsou členové dva, ale fakticky je to jenom jeden. Poslanci, těch pár komunálních politiků, co ta strana má, jsou v zásadě politický personál. To není opravdu členská struktura v tom klasickém slova smyslu. Když jdu do Česka, tak vlastně něco podobného v těch českých poměrech třeba udělal Tomio Okamura s Úsvitem přímé demokracie v roce 2010. Taky tu stranu v podstatě uzavřel pro 9 zakladatelských členů, žádné struktury v regionech nevytvářel a ponechal to na těch daných 9 lidech. Zase dají se najít, a tím se dostávám k tomu spodnímu boxu úplně vlevo, případy stran, které vlastně zkombinují ten fakt, že ten člověk má nějakou větší firmu, to je ty možnosti do toho investovat a současně se rozhodne, že ty členy prostě nepotřebuje. Velmi pěkný příklad, stále funkční, je Igor Matovič na Slovensku, který si vystačí se 4 lidmi a opět svou performancí na sociálních sítích a tím, že občas posype své kolegy v parlamentu měkčími stříkačkami. To teďka není žádný vtip, tak on skutečně začínal, když chtěl přitáhnout pozornost. A současně, a to je dobré vnímat, měl ten vstupní kapitál v podobě toho, že vlastně jeho rodinná firma byla největším vydavatelem bezplatného regionálního tisku na Slovensku. To je vlastně to, co dostanete do schránky, respektive někde u supermarketu. No a on tam samozřejmě strkal to, co promovalo jeho osobu a stranu, kterou založil, to je obyčejné lidi a nezávislé osobnosti. V trochu jiném vydání je to tým Štronach, což už je dneska bohužel pro výzkum mrtvá záležitost, kdy kanadsko-rakouský miliardář se vrátil do Rakouska před volbami 2013 a prostě si založil stranu, která opravdu v zásadě neměla téměř žádné členy, ale on měl prostě peníze, takže to celé mohl zafinancovat, rozběhnout. Bohužel pro něj to sice tehdy v roce 2013 trochu uspělo, dostalo se to do parlamentu,
ale neuspělo to tolik, takže on došel k závěru, že je čas skončit, tak to zlikvidoval jako firmu. Chtěl vrátit finanční investici, kterou do toho dal, což tu stranu fakticky položilo. No, když se vlastně soustředím na tu kategorii, kterou tady mám vysvícenou a která je z českého hlediska nejzajímavější, tak já bych si tu krátce pokusil udělat takový přehled, kdy bude ANO Andreje Babiše, která je pochopitelně v českých poměrech nejzajímavější. V takové srovnávací perspektivě s Forza Italia, což je takový ten klasický prototyp podnikatelské strany z půlky 90. let, Vítem Bártou, což je pro české poměry samozřejmě taky zajímavá věc, a Hnutí Palikota, pro ty, kteří nevědí, tak to byla vlastně strana, kterou si založil jeden polský politik před volbami roku 2011 a v podstatě s tím dokázal prolomit do parlamentu, bohužel mu to vydrželo taky jenom 4 roky. Ve všech 4 případech se dá říct, že to splňuje právě to kritérium toho, že ti lidé měli ono finanční firemní zázemí a současně to vlastně nějakým způsobem buduje, respektive budovalo určité struktury a členy. No, když se vlastně podívám na Andreje Babiše při nakládání s ANO, tak tam je vidět strašně silně biznisová logika. Vlastně, když on to založil, tak jednu z prvních věcí, možná ještě předtím, než to vlastně založil, co udělal, tak vlastně nechal registrovat název strany u Úřadu pro průmyslové vlastnictví. Což je na první pohled trochu šílené, ale zase je to pěkný odraz toho, jak ten člověk uvažoval a vlastně pořád uvažuje. No a vlastně, aby to celé dobře ochránil, protože je to v zásadě něco, co považoval za své, tak zaregistroval i další věci, které vlastně na své jméno, pochopitelně, které vlastně nějakým způsobem s tou stranou souvisí. To jest, dejme tomu, takový ten slogan sloužící trošku jako alternativní název ANO bude líp, nebo třeba název mládežnické organizace Mladé ANO a tak dále. Když se nad tím zamyslíte, tak to působí trošku zvláštně, ale vlastně to dokonale odráží tu představu toho, že mám stranu jako další projekt, akorát, že ne v ekonomické oblasti, ale opravdu v biznisu. V podstatě dalo by se to brát minimálně pro ten začátek jako taková přidružená výroba, kterou stejně jako za komunismu jsme si udělali v JZD, tak si tady uděláme politickou stranu. Samozřejmě ona se ta logika fungování dá najít i u dalších představitelů té strany. Mně se tady moc líbil člověk, se kterým jsem se o tom bavil, předseda jedné z krajských organizací ANO, Pavel Pustějovský, který mi vlastně velmi dobře vysvětloval, že vlastně máme-li peníze, které někam dáváme, tak je nutné samozřejmě, aby ta investice měla smysl, aby prostě to, do čeho to nainvestujeme, dobře fungovalo. No a samozřejmě fungovat to bude dobře, když to bude dobře řízené, takže musíme vytvořit struktury, které to vlastně zajistí. Jenom spíš pro kontext pochopení téhle věci, Pavel Pustějovský byl, nebo je nejenom předsedou jedné z krajských organizací ANO, ale vlastně i bývalý ředitel Valašsko-Meziříčské Dezy, to jest jednoho vlastně z podniků spadajícího do holdingu Agrofert. Když se dívám na tu finanční stránku věci, tak to je vlastně sama o sobě strašně zajímavá v tom, že tady máme primárně Andreje Babiše, který opravdu zainvestoval. Zainvestoval způsobem, kdy vlastně v těch počátcích té strany on a jeho firmy byli tím hlavním donorem, což se dobře promítlo třeba v těch volbách 2013, kdy díky tomu mělo prostě ANO, ty volby byly předčasné, nikdo to vlastně v tu chvíli nečekal, obrovskou výhodu, to je, že mohlo použít velmi jednoduše zdroje svého lídra, vlastně klasické parlamentní strany v té době něco takového udělat nemohly. Nicméně, když se na tenhle finanční vztah díváte dál, tak ono to je pořád vlastně trošku se modifikující, ale zajímavé, protože
protože vlastně tady máme Andreje Babiše, který straně poskytuje bezúročné úvěry s tím jednoduchým a trochu bezelstným vysvětlením, že je to levnější, než kdyby si to brala ta daná strana v bance. Bohužel zase pro něj v roce 2017 mu to zákon zakázal, takže v tuhle chvíli už to nejde podle českého práva udělat. Tady ho bohužel podtrhli koaliční partneři, tehdy sociální demokraté a lidovci, kteří podpořili návrh opozice a prostě do zákona se dostalo tohle. Nicméně jako to, co tam vlastně pořád zůstává, je ten lídr, který může, když je potřeba, prostě zasáhnout a pomoct. Jako může to udělat způsobem, který zatím nedokážeme úplně odhadnout, ale myslím si, že se nějaká cesta v případě finanční krize, ano, pokud by nastala, určitě najde. No, vlastně, když to dám do té srovnávací perspektivy, Forza Italia, Silvia Berlusconiho fungovala z hlediska závislosti na soukromých zdrojích lídra vlastně velmi podobně, ale mnohem déle. Tam se skutečně od toho roku 94, kdy vznikla, vlastně dalších skoro 20 let dá mluvit o tom, že to je opravdu něco, co z velké části financuje lídr. Až vlastně někdy od let 2012, 2013 se to tak začalo překlápět do situace, kdy tu začínají být důležitější státní zdroje, což je takový ten běžnější způsob financování stran v Evropě. No, když se dívám na ty další formace, o kterých jsem mluvil, tak samozřejmě ty cesty, jak postupovat, jsou různé. Velmi zajímavý je samozřejmě Janusz Palikot, který polský zákon, který neumožňoval financovat politické strany soukromým firmám, to je strašné, jak málo mám času, soukromým firmám v nějakém větším rozsahu obešel a založil si občanské sdružení. No, dostanuli se vlastně k tomu, co je z hlediska voličského úspěchu strašně důležité u ANO profesionálové. Na začátku je tady najmutí nějakých volebních expertů, konzultantů, kteří měli být v podstatě jenom pro kampaň, první kampaň v roce 2013. Plus samozřejmě americká agentura PSB, která dělala volební výzkumy. Nicméně z toho se časem opravdu stalo takové to jádro, které dneska funguje jako profesionálně volební zázemí. A to, co je na tom vlastně klíčové, vlastně z hlediska toho, jak se bude ANO chovat, je klíčové rozhodnutí v zásadě tohoto profesionálně volebního jádra a zázemí. Samozřejmě hlas šéfa je v tuhle chvíli, a to nemyslím nějak negativně, to myslím čistě neutrálně, velmi podstatný, zase bych si to dovolil komentovat na jednom výroku, který tady pronesl Marek Prchal v téhle souvislosti jako člověk, který vlastně je asi jeden z nejpodstatnějších v tom volebně profesionálním jádře. Pracujeme pro šéfa, další politici můžou mít názor, ale on rozhoduje, že je proto. No, já tady trošku přeskočím některé věci, které už jsou zajímavé z hlediska toho, jak se to vyvíjelo. Dneska tady vlastně máme ANO, které sleduje velmi dobře to, kam tíhnou voliči. Výstup je samozřejmě ten, který bych si zase dovolil prezentovat na jednom velmi pěkném výroku už jmenovaného Pavla Pustějovského. Jdeme po tom nejlepším výsledkům. Když je poptávka po másle, tak prostě nepřijdeme se sádlem. To je skutečně představa toho, že voliči jsou konzumenti, kterým je potřeba něco prodat a ono to zatím docela dobře funguje. U Forza Italia se dá vlastně najít něco velmi podobného. V tomhle směru je to skutečně velmi dobrý předchůdce. I tady byl určitý stranický institut, který nejenom dělal analýzu před volbami, co voliči chtějí, ale vlastně takový trvalý monitoring volebního trhu. U Věcí veřejných se dá najít výrazně menší míra profesionalismu, tam se to peklo v zásadě v úzkém kruhu okolo Bita Bárty, což se občas na výsledku podepisovalo. Janusz Palikot, ten je docela zajímavý, ten sázel hlavně na svoji vlastní intuici a na něco, co já bych nazval cit pro
politiku. No a tím se vlastně dostávám k těm apelům, respektive tématům, se kterými pracují tyhle strany. Vlastně když se dívám na ANO Andreje Babiše a Forza Italia, tak ono to není jako přes kopírák, ale vlastně start obou dvou těch politických projektů je velmi podobný. Jsme anti-establishmentoví, antipolitičtí a samozřejmě i antistraničtí. Plus, že tam je velmi silná míra technokratismu. To jest, my to budeme dělat dobře. Ti politici jsou neschopní, politici jsou v podstatě zkorumpovaní, nejsou schopni to zařídit efektivně. No, samozřejmě s vývojem času, tu máme Silvia Berlusconiho, který prostě v danou chvíli se stal docela vděčným terčem nejenom italské prokuratury a soudu, ale samozřejmě i médií kvůli svým nejrůznějším skandálům daňovým, sexuálním a dalším, takže ty apely, a taky díky tomu, že byl u vládní moci, vlastně nemohly zůstat stejné. Ale to, co tam zůstalo vlastně do dneška, je jistá míra technokratismu. Když se dívám na Andreje Babiše, tak ta podobnost je strašně blízká. To jest, že taky už dneska Andrej Babiš neříká, nejsem politik. On říká, když jsem premiér, tak musím být vlastně politik. To neříká, ale je to zatím vidět. Na druhou stranu ten technokratismus, efektivita nebo víra v to, že to bude fungovat, tam je. A voliči tomu zatím věří. Věci veřejné zase, byť to mělo relativně krátkou trvanlivost, mají určitou vývojovou tendenci. Ve chvíli, kdy se dostali do vlády, tak samozřejmě ten původní anti-establishment šel trošku do háje. Nicméně ten slib přímé demokracie, se kterým oni hlavně operovali, se ukázal hodně podstatný. No a možná poznámka k Janoši Palikotovi, to byl skutečně performer. To byl nejenom člověk, který využíval v polských poměrech antiklerikálních apelů, ale skutečně toho, že se snažil šokovat. Tady je fotka z jedné tiskové konference, kterou svolal a na kterou přišel s maketou penisu a revolveru. To byla taky maketa samozřejmě, s tím, že v danou chvíli to vztahoval k případu, který se odehrál v jednom polském městě, kdy policista znásilnil, myslím, že to byla nějaká učitelka. On tam prostě vystoupil způsobem, kdy s těmihle rekvizitami ukazoval, jak je to špatně. Samozřejmě ta mediální pozornost a zájem byl obrovský. Tak. Já už bohužel nemám čas na některé věci, které jsem tady původně chtěl nějakým způsobem ukázat, což je samozřejmě škoda, protože už mi čas téměř vypršel. Nějaká konkluze. Když se vlastně dívám na tenhle fenomén, tak v českých poměrech se dá říct, že ANO Andreje Babiše je v tuto chvíli přes různé vnitřní problémy, které tam byly, případně budou, něco, co je opravdu dobře nastavený stroj na voličské hlasy. To je skutečně něco, co v tuto chvíli je dobře fungující. Babišovi se v zásadě povedlo zvládnout něco, nad čem ztroskotali ty další dva příklady, o kterých jsem tak letmo lehce mluvil, to je Věci veřejné a Hnutí Palikota, které prostě nezvládly vytvořit něco, co by se organizačně nerozsypalo. On to přes různé problémy prostě dokázal. On zvládl nejenom takovou tu úvodní fázi prostě přitáhnout voliče a vyvolat to nadšení, což zvládli i Palikot a Vít Bárta s Věcmi veřejnými, ale vlastně zvládl i tu organizaci, což je pro přežití podobné strany strašně důležité. No a samozřejmě máme tady Věci veřejné, ANO, které samozřejmě není z hlediska vládní performance něčím, co by stálo na nějakém superpevném základě, ale přece jenom je tu poměrně vysoká míra stabilizace. To, co vlastně je u téhle strany problém, a to je vlastně obecnější problém, ve chvíli, kdyby se zdestruovala důvěra lídra, případně by ten lídr z nějakého důvodu musel odejít z politiky, to je třeba by ho přejelo auto, všechno se samozřejmě může stát, tak vlastně ta strana se dostává do velkého problému, protože ho v zásadě nemá kdo nahradit. To další riziko, a to je skutečně ten dlouhodobý horizont, který může nastat i v českých poměrech, riziko tematického vyčerpání. Berlusconi mu prostě věřili voliči nějakých 20 let, ale na tom vývoji,
který je vidět na podpoře Forza Italia, je prostě vidět, že to jde postupně dolů. Prostě jednak už lídr vypadá lehce opotřebovaně, není už nejmladší a hlavně ten slib, že dokáže zařídit technokratické vládnutí, mu po třech vládách už zase tolik Italů nevěří. To je takové trošku krátce shrnuté. Právě ta zkušenost, řekněme, úpadku Forza Italia je něčím, co tady vlastně může fungovat jako něco, co je inspirativní přemýšlení nad ANO Andreje Babiše. Já děkuji za pozornost a přeji příjemné další příspěvky. Já taky děkuji za příspěvky. Chtěla bych v tuto chvíli otevřít diskuzi, protože jsme se tady v panelu domluvili, že tato část, která byla věnovaná stranám a jejich životnímu cyklu v té transformační éře, takže by si zasloužila, abychom teď dali prostor vlastně vám jako divákům a nabídli taky vám možnost podílet se svýma úvahama na tom, co tu zaznělo. Tak jsou tu nějaké otázky? Marie Černá, Ústav pro soudobé dějiny. Já jsem se chtěla zeptat pana Kopečka na metody, které používá ve svém výzkumu. Konkrétně, jestli čerpáte čistě z veřejně dostupných zdrojů, anebo jestli máte nějaké své vlastní přístupy, které vám nabízí váš obor. Vy jste zmínila nějaké rozvody, případně jaké další. Pak jsem se chtěla zeptat, jestli ve svých výzkumech narážíte i, vy jste zmiňoval řadu aktů, které jsou na pomezí legitimity, a jestli narážíte i na akty, které jsou za pomezím této legitimity, nebo až legality, a v případě, že ano, jak s těma informacemi nakládáte. Děkuji. Mám odpovědnou odpovědět. Dobře. Tak co se týká zdrojů, vycházím jenom z veřejných zdrojů a respektive z toho, co jsme schopni zjistit prostřednictvím rozhovoru. U těch jednotlivých stran je různá míra zpracovanosti. To je třeba Forza Italia, o které jsem tady mluvil taky, je něco, co je notoricky v rámci komparativní politologie zpracované, takže tady vlastně není důvod jít někam na původní prameny, ale stačí využít literaturu. U těch českých případů a třeba i u Matoviče a Palikota jsme částečně šli dál, to je, že jsme opravdu jednak dělali ty rozhovory a samozřejmě jsme se bavili i s lidmi, nejenom kteří se angažovali v těch stranách, ale nějakým způsobem k ním měli blízko, typicky třeba volebními experty, případně u toho Polska i s některými politology. A ten další, řekněme, set zdrojů jsou prostě klasické stranické materiály. Pro ten náš výzkum, to tady bohužel v tom příspěvku nebylo moc vidět, jsou docela důležité stranické pravidla, to je typicky stanovy, takže to je něco, s čím jsme taky pracovali, plus samozřejmě v omezené míře pro ty apely programy a samozřejmě analýza tisku. Ono samozřejmě pro tu úroveň, na kterou jsme šli, a to je pro tu komparativní práci někdy ne úplně hluboká, v zásadě stačí, když člověk udělá základní přehled toho, s čím vlastně ten daný lídr vystupoval před volbami, respektive jak vypadala třeba ten set jeho apelů. Já jsem tady používal, myslím si, že na jednom tom slajdu to bylo celkem pěkně vidět, jak volební hesla, ano, tak dejme tomu i to, s čím pracoval lídr při zakládání, dejme tomu to české Palermo, které tam bylo v jednom tom slajdu, je výrok, který opakoval Andrej Babiš v zásadě všude, kde chodil v letech 2012, 2013, takhle bych to asi zhrnul. Co se týká legitimity, já si teďka úplně nejsem jistý, jestli to směřuje k legitimitě toho výzkumu, anebo legitimitě těch stran. V zásadě to je přesně ta hranice, kdy oni někdy můžou překračovat ty dosavadní pravidla soutěže. Velmi pěkně se to dá ukázat na médiích u Forza Italia, kdy v zásadě
měl Silvio Berlusconi při zakládání své strany pod kontrolou v podstatě všechny soukromé privátní kanály, televizní kanály v Itálii, což pochopitelně hodně využil. Tu soutěž to deformovalo a v zásadě to deformuje do dneška. Když se dívám na Andreje Babiše, tak u těch médií je to v zásadě taky něco, co se tam dá identifikovat. Ale je otázka, jestli je to deformace, anebo jestli, a to je zase otázka nahlížení, jestli je to takový ten přirozený nástroj, se kterým ta strana pracuje. Je otázka, jak si to vyhodnotíte, jestli normativně nebo empiricky. Řečeno jinak, vezmu-li třeba pokrytí kauzy Čapí hnízdo, ke které se docela dost odkazujeme při analýze médií, tak tady je vlastně situace, že média Mafry tu kauzu rámovali a prezentovali, to jest média holdingu Andreje Babiše, výrazně jinak než prostě ostatní média. Je-li to deformace, z mého pohledu je to primárně, a dívám se fakt na to trošku empiričtěji než normativně, je to využití těch možností, kterou v danou chvíli ta strana má. Ty média jsou formálně mimo rámec té strany, ale poskytují jí do určité míry, zdůrazňují do určité míry mediální krytí, což samozřejmě může mít docela velké výhody třeba oproti Věcem veřejným, které prostě něco takového neměly, anebo proti Januši Palikotovi, který prostě taky ve chvíli, kdy se na ně něco provalilo, tak neměl něco, o co by se mohl mediálně opřít. Já se omlouvám za trochu delší odpověď. Tak prosím, tamhle vidím další ruku. Ondřej Jonáš, Praha. Já mám dotaz na pana Kopečka. V situaci, kdy strana ANO, tuším, ovládá ministerstvo dopravy už dobrých 6 let a volič každou jízdou po D1, po dálnici D1, si připomene, jak vlastně vládnutí jako řízení firmy se projeví ve výsledku. Jak si vysvětlujete tu relativní imunitu volebních preferencí Babiše a hnutí ANO i třeba vzhledem k takovýmto empirickým trpkostem, kdy vlastně už ten technokratický přístup k řízení státu jako firmy není možné obhajovat a to zkreslení mediální, kde souhlasím s vámi, ten výklad Čapího hnízda byl velice odlišný podle toho, jestli to dělali jeho vlastní noviny, či nikoliv. Ale v té situaci stavu dopravní sítě bych myslel, že volič by po tolika letech už mohl začít být přece jenom kritičtější a skeptičtější. Děkuju za otázku. Já odpovím zase tím srovnáním a lehce zopakuju to, co jsem tady říkal. Berlusconi mu to věřili voliči taky strašně dlouho. Máme-li, a to by bylo asi lepší se zeptat Daniela Prokopa, který tu byl předtím, voliče, kteří mají k ANO poměrně silný vztah, značná část z nich, tak to se neoslabí tím, že po D1 se v zásadě nedá jezdit, když to teďka trošku zjednoduším. Máme tu situaci, kdy tu máme ekonomiku na vrcholu, příjmy rostou, máme tu v danou chvíli situaci, kdy nezaměstnanost je skoro nulová a bez ohledu na to, co zatím stojí a proč je takováhle dobrá ekonomická situace, tak je to něco, co nahrává Andreji Babišovi a nahrávalo by to komukoli, kdo by vládl. Já jenom zdůraznuju tohle. Vy jste vypichl totiž ten jeden dopravní aspekt. Vzhledem k tomu, že já už autobusem ani autem se snažím po D1 nejezdit, tak mu zcela rozumím. Jezdím vlakem většinou. Ale je tu vlastně něco, co spousta těch voličů opravdu chápe šířej. Když dejme tomu penzistovi zvednete výrazně penze, máte situaci, kdy vlastně ti lidé z hlediska toho, jak o nich Andrej Babiš mluví, jak se k ním chová, jakou to má oporu v těch médiích a PR týmu, to jsou strašně silné věci, které taky působí.
Jsou ještě v tuto chvíli nějaké další otázky? Tak prosím a potom tam. Děkuji. Martin Vadas, viděl jsem tam, jenom se mihnout, jeden ten slide, který jste z časových důvodů přeskočil, co se týče otázky médií, a myslím si, že to je docela silný aspekt, který jsme se teďka dotkli. A zajímalo by mě, jak vlastně hodnotíte tu práci, mediální práci hnutí ANO, Andreje Babiše osobně. Já mám takovou zkušenost, jestli to je pravda, nevím, protože zase jsem to nestudoval, ale vždycky, když se odvysílal nebo když se promítal nějaký kritický film o Čapím hnízdě nebo o Andreji Babišovi, tak v tom důsledku mu o 2% naskočily preference a je to možná z důvodu nějaký mediální indispozice českého obyvatelstva, že reaguje tímto způsobem, nebo jak je možný, že takováhle věc tady funguje, jestli je to něco, co by bylo srovnatelného třeba s tou situací v Itálii, nebo jestli je to nějaký náš unikát, který je způsobený nějakým zaostáváním těch 40 let, ale po 30 letech už se na to asi těžko můžeme vymlouvat. Jakým způsobem vlastně z toho ven a co, jaká je zodpovědnost médií v této situaci, ve které jsme? Já bych tu odpověď vzal trošku šířeji, protože podle mě nejde jenom o ty média. V zásadě tady máte lidi, kteří v určité situaci, a to je opravdu dobré vnímat, v situaci roku 2013, 2012, kdy tu vlastně byla ekonomická recese, hospodářství bylo dole, ztratili nebo neměli do značné míry důvěru ve stávající tehdejší vládu, neměli důvěru vlastně v to, že ty dosavadní stranické elity jsou schopny něco, já použiju babišovský slovník, zařídit. A máte tady současně situaci, kdy je tu člověk, který podle mě je velmi dobrý komunikátor, byť to tak nevypadá, a prostě přišel se slogany, které se opravdu trefily do téhle atmosféry. To je strašně důležité. No a tady se začala vytvářet nějaká vazba, která hodně stojí na tom, že on má tu vizi, kterou vlastně v danou chvíli prosazuje a ta vize je dobrá. A opravdu to je něco, co se tady podle mě utužovalo v průběhu času a je to trošku paradox a tím se dostávám k tomu, co jste taky zmínil. Podle mě útoky na Andreje Babiše vyvolaly i takový nezamýšlený efekt semknutí se kolem toho člověka. Já jsem to viděl docela dost na tom, když jsem dělal rozhovory se členy poslaneckého klubu ANO v letech 2017-2018, kdy oni samozřejmě brali Čapí hnízdo jako něco, co třeba nebylo etické, ale rozhodně to z jejich úhlu pohledu nebylo na trestní stíhání, protože to dělali takhle všichni. To je teďka parafráze něčeho širšího, co jsem od nich slyšel. Vlastně nejsem sociolog, ale do určité míry si vlastně vysvětluju nejenom tu loajalitu voličů, ale třeba i té širší stranické elity, ano, i tak, že se vlastně semkla okolo Andreje Babiše. On ten projekt vytvořil, on je vytáhl nahoru. Mu jsou vlastně ti lidé vděční do určité míry. A to nemyslím nějak negativně, to myslím opravdu čistě neutrálně. S touhle vazbou mi vlastně dává smysl a logiku to, jak se dneska chová běžný politik ANO a běžný volič ANO. Já vím, že byste asi chtěl nějakou odpověď typu toho, jak jsou čeští voliči, doplňte si sám, ale myslím si, že tohle je taková přirozená reakce. A mimochodem v české politice není podle mě nová, když se dívám na Václava Klause, který je takový krásný možný podobný příklad. Na začátku 90. let taky vznikla víra v to, že on realizuje něco, co vlastně je o ním přelomem. To byla skutečně víra do určité míry. Ta víra přetrvala docela dlouho a ona vlastně přežila i
takovou tu šílenou krizi, co postihla ODS v roce 97 a pokračovala ještě několik let opoziční smlouvy. A na tom je prostě vidět, že ti voliči samozřejmě byli tehdy jiní, ale vlastně v tomhle byli vlastně dost podobní, minimálně část z nich. A jestli jenom můžu, myslím si, že tady by bylo i fajn, aby se k tomu vyjádřil někdo mimo Česko, protože já si nejsem jistý, jestli se svým vnitřním pohledem to vidím objektivně. Tak já děkuji za výzvu k diskuzi, nicméně já si ji dovolím teď přerušit v zájmu toho, abychom rozšířili vlastně ten záběr našeho panelu i na institucionální vývoj a vývoj právní. Poprosím vás, jestli se k nám můžete připojit, pane Vintře. Nejdříve si dovolím představit kolegyni z Ústavu pro soudobé dějiny, je to Adéla Gjuričová, která se právě vývojem parlamentarismu zabývá a tudy půjde její příspěvek a v zápětí tedy naváže právě Jan Vintr z právnické fakulty, je jejím docentem, svojí úvahou nad tím, jaké zázemí má česká demokracie ve svém právu a ve své justici. Takže prosím. Moc děkuju za slovo. Já usadím tu debatu nejenom tím, že zůstanu sedět, ale i tím, že nějakým způsobem reaguji na ty velmi dlouhé a geograficky široké kontextualizace, se kterými jsme se tu v minulých dnech setkávali. Já se pokusím tu diskusi vrátit opravdu do prvních týdnů revoluce, do listopadu a prosince 89. Domnívám se, že tam, pokud se na to díváme nějak jako analyticky, tak vlastně můžeme se přesto dovědět něco zajímavého. Něco zajímavého o identifikaci jakoby strukturních rovin té moci, která se rozkládala. Můžeme tam vidět všechna ta napětí, která uvnitř těch struktur panovala už řadu měsíců před listopadem. A především bych ráda ukázala právě ty ústřední instituce starého režimu jako něco, co revoluci vesměs jakožto instituce přežilo. A ty podoby jejich adaptace vlastně určily nějakým způsobem celou institucionální transformaci Československé federace v dalším období. A tím právě pak doufám, že nějak nahrajou Honzovi Vintrovi. Chci se pokusit vám jako podsunout tu myšlenku, že vlastně ten zájem o centrální instituce a to soustředění na ty protestující studenty a na ty záběry z té demonstrace, takže byly vlastně až trochu pozdějším nánosem. Samotná revoluce ještě ty státní orgány velmi podstatně potřebovala. Potřebovala je proto, že ctila jakoby legálnost toho přechodu a jedině oni to mohli vykonat. Jsme rovněž zvyklí si myslet, že vůdci opozice vlastně neměli žádné povědomí o systému těch institucí a tím pádem strašně vyčníval Zdeněk Jičínský s tou svou zkušeností už ze 60. let. Ale i tohle je podle mě třeba zpřesnit. Už 19. listopadu na ustavující schůzce Občanského fóra se prostě dlouho mluvilo o parlamentu, volbách a celém systému. Všichni zúčastnění pozorně sledovali vývoj v Polsku a Maďarsku, věděli něco o řazení a dávkování politických požadavků při té změně. Byli si také vědomi toho, že tehdejší vláda připravuje nějaké velmi podstatné reformy ekonomické, další právní, které měly vrcholit přijetím nové ústavy. Havel k tomu v Činoherním klubu vysvětloval. Ono se na tom všem také pracuje, ale není to v takovém stádiu, aby jsme byli schopni veřejnosti nabídnout, zvolte si jejich ústavu nebo naši. A právě proto také tam jako od něj byl ten první jako požadavek směrem ke státním orgánům, ať pokud možno nic neschvalujou. Pokud ale se jakoby na chvilku zanoříme do toho rytmu a prostoru listopadové revoluce, tak nám to nastolí tu otázku federálního shromáždění. Federální shromáždění byl ten jeden státní orgán, který byl úplně přímo v sousedství těch největších demonstrací prvního týdne. Lidé, kteří tam chodili, tak samozřejmě věděli o jeho existenci z volebních lístků, ale žádnou možnost změny si s ním úplně nespojovali. V jejich hledáčku byl Ústřední výbor komunistické strany, případně ta symbolická hlava sedící na Pražském hradě.
Je zajímavé, že zevnitř federálního shromáždění samozřejmě revoluce byla vidět. Ten dobový stereotyp krásně vyjadřuje jedna karikatura z prosincového dykobrazu, kdy tam stojí dva tlustí pánové u okna federálního shromáždění, jako za oknem vevnitř, a říkají, vy jste věděl, že máme tolik lidu? Jo, tak tohle jako byla ta představa. Poslanci sami popisují něco trochu jiného, popisují částečně takovou tu izolaci, ztracenost, nedostatek informací, o které tady včera mluvil Jaroslav Pažout. A částečně tam byli ještě nějací úplně jiní poslanci, kteří si mnohem víc věděli rady, a o tom tady chci mluvit. Ta formální reakce federálního parlamentu byla nejdřív velmi spořádaná. V pondělí 20. listopadu se sjeli poslanci na zasedání výboru pro plán a rozpočet a pro průmysl, dopravu a obchod. A podle programu stanoveného kdysi dávno projednávali návrhy zákonů, vedli velmi otevřené debaty, protože v těch výborech, které teda byly jakoby interním grémiem, tak ty debaty byly o toho, hovořilo se o černém trhu, hovořilo se o posledních jednáních se Spojenými státy týkající se zakládání společných podniků s Fordem a s General Motors. Mluvilo se o ústavě a o potřebě, o slovenských požadavcích na ní. Obsahový zápis těch výborů čítal 230 stran strojopisu, čili tam probíhaly intenzivní práce a podle archivu jakoby žádná revoluce za těmi okny nebyla. První vážnější diskuse o situaci venku se odehrála ve středu 22. listopadu úplně shodou okolností na půdě zahraničních výborů. Tam totiž vystoupil Alois Lorenz a vlastně se trochu pokoušel, jestli by náhodou z parlamentu nezazněla výzva k zásahu proti té vzpouře venku. Naopak se tam strhla diskuse mezi vlastně jednotlivými tehdejšími proudy, hlavně v komunistické straně, a k ničemu ten výbor nedospěl. Jiné státní orgány, hlavně exekutiva, reagovala vlastně rychleji. My známe všichni slavný projev, teda velmi nechvalně proslulý projev Františka Pitry, českého premiéra, v televizi v neděli večer. Druhý den ráno zasedly obě národní i federální vlády, aby přijali vlastně společné prohlášení, které přesně hovoří o atmosféře, emocí, protisocialistických vystoupení a tak dále. Je zajímavé, že už z té federální vlády v průběhu tohohle jednání odešel Ladislav Adamec, který tam přišel s úplně jinou verzí toho prohlášení, které se omlouvalo za zásah na národní třídě, ale protože o tom nikdo nechtěl jednat, tak on zase se nechtěl účastnit toho jednání. České národní radě ta vzpoura vypadala tak, že v předsednictvu, při mimořádném zasedání předsednictva se tři členové zdrželi hlasování o podobně konzervativním prohlášení, a zase z archivu je vidět, že samozřejmě byl připraven ten protokol pro jednomyslné schválení, který museli ručně přepisovat, takže to je ta stopa o malé vzpouře. Reakce ústředních státních orgánů v prvních dnech se tedy lišily v odstínech, ale vlastně všechny vyčkávaly na to, co na to ústřední výbor. My dobře všichni tady v sále víme, že ten se sešel 24. a 26. listopadu. Víme, že se tam jaksi ozvali různí ti noví adepti na vůdcovství. Žádný z nich nezvítězil a ten nový generální tajemník Karel Urbánek prostě reprezentoval kompromis a zároveň konec toho neomezeného vlivu stranické centrály, protože tohle vedení jaksi nemohlo v té nové situaci obstát. Adamec tam provedl to, že odstoupil z předsednictva ústředního výboru a zároveň naprosto v rozporu jako s obvyklými odchody v komunistické straně do té doby si ponechal funkci premiéra. Přes Horáčka a Kocába vyslal k opozici signál, že tím se státní řízení, teď cituji Oskara Krejčího, odděluje od komunistické strany. To byl velmi šikovný krok, protože opozice uznávala legitimitu státních orgánů, pokud tyto nebyly řízeny nebo podřízeny komunistické straně. Adamec tedy začal s opozicí na vlastní pěst jednat. Tu dynamiku těch jednání známe velmi dobře z Jiřího Suka a jeho Labyrintem revoluce, ale pro můj argument je důležitější, že když se takto premiér Adamec pokusil oddělit od neschopného stranického vedení, tak netušil, že se jako neemancipuje sám. Právě v tom federálním parlamentu se v tu chvíli totiž dělo něco paralelního.
On potřeboval změny, které dohodl s občanským fórem, dostat do parlamentu, protože ten jediný je mohl schválit. A zároveň tam nejenom, že on nezasedal ani ta jeho skupina, ale také už vlastně neměl ty původní politické páky na parlament. Když se tedy ve čtvrtek 29. listopadu sešla společná schůze sněmoven, skutečně během pár hodin schválila všechno to, co on s občanským fórem dohodl, to znamená odstoupil Alois Indra, z ústavy vypadly pasáže o vedoucí úloze komunistické strany a vznikla ta první komise 17. listopadu. Ale kromě toho se stalo ještě něco, co z pozdějšího příběhu o revoluci podle mě do značné míry vypadlo. Přítomní poslanci totiž přijali usnesení k politické situaci a prohlásili, že jsou nesmírně potěšeni, že se rozhodování ze stranických sekretariátů a náměstí konečně dostalo do parlamentu, kde má také zůstat. Tady spojilo síly několik proudů. Byli to jednak samozřejmě poslanci nekomunistických stran, zejména čeští socialisté a lidovci, ale také reformně naladění komunisté mimo ten centrální aparát, šéfové muzeí, rektoři vysokých škol či ředitelé podniků, kteří tlačili na nějaké ty přestavbové změny a do značné míry byly jejich snahy zatím eliminovány. Teď měli k dispozici ten přímý televizní přenos, který měl původně parlament hlídat, aby odvolal Indru a tak dále. A v přítomnosti těch kamer se vlastně během jednání také od stranického vedení, ale do značné míry i od Adamce oddělili. Oni chtěli využít situace na pomoci změně, ale zároveň vzhledem k pravomocem, které federální shromáždění mělo, chtěli spoluurčovat podobu a rozsah té revoluce. S nejvýraznější politickou řečí tam vystoupil Anton Blažej, Slovák, rektor Vysoké školy technické z Bratislavy, a byl to mimochodem týž Anton Blažej, který potom za necelé dva týdny zaskočil revoluci ještě jednou, když navrhl schválení přímé volby prezidenta. Parlament se tedy pokusil převzít iniciativu a Adamcův tým společně s občanským fórem museli vynaložit hodně sil, aby ten emancipovaný nejvyšší státní orgán znovu spacifikovali. Občanské fórum si k tomu velmi výrazně vzalo na pomoc i veřejnost a jeho velmi snadno probuditelnou nechuť k parlamentu. Je samozřejmě nejzábavnější, že ty Adamcovy snahy nakonec nejvíce podryl ten nevýrazný nový generální tajemník Urbánek, který do jednání vstoupil 6. prosince a vlastně všechny ty požadavky o jejich omezení Adamec celou dobu licitoval, označil za naprosto snadno schůdné a rozšířil ty dvoustranné rozhovory nebo navrhl jejich rozšíření na regulární kulaté stoly všech stran Národní fronty. Mezitím se ale rozehrála zase ještě jako zajímavější hra také v národních radách. Zejména ta slovenská, která byla už od času perestrojky výbušným grémiem a nyní intenzivně jednala v novém, naprosto autonomním módu, o kterém jsme my v Praze nevěděli. Již na počátku prosince zrušila například své říjnové souhlasné usnesení ke způsobu přijímání nové ústavy. Její plénum zasedalo velmi intenzivně, zasedlo několikrát, než se například až 18. a 19. prosince poprvé sešla Česká národní rada a nějak jako kopírovala ty slovenské kroky směřující k ústavě. Slovenská národní rada a slovenská vláda v tu chvíli už byly v centru bratislavské revoluční veřejnosti a zrcadlily její představy o revoluci. Ani to není součástí vyprávění. Co se tím celým snažím říct? Za prvé, myslím si, že z pohledu institucí lze zahlédnout trochu jiné podoby toho odpadání státních orgánů od komunistického vedení, ale také jakýsi politický reflex, který členové různých těch grémií vlastně dokázali nějak mobilizovat. Rozehrávali rejstřík reformních opatření, o nich se ve straně už řadu let interně diskutovalo, jako byla aktivizace Národní fronty, volby z více kandidátů nebo dokonce přímá volba prezidenta republiky. Za druhé, opoziční vůdci i přes svou deklarovanou apolitičnost ignorovali ty centrální instituce mnohem méně, než se dosud zdálo a než se z těch dnešních vyprávění jeví.
I oni ve formálních pravidlech a proceduře rozpoznali mocnou zbraň a po iniciativě federálního parlamentu, o které jsem tu krátce mohla mluvit, následoval tlak na odvolání těch sporných poslanců, včetně onoho výrazného a proreformního Antona Blažeje z předsednictva, příprava kooptační výměny poloviny poslanců a pečlivé inscenování jednotlivých parlamentních schůzí z ústředí Občanského fóra. Zůstává tedy jedním z málo připomínaných paradoxů listopadové revoluce, že Občanské fórum muselo vystavit emancipovaný federální parlament k tvrdému nátlaku a samozřejmě ho i opakovaně nějak rétoricky oslabovat. Za třetí, je ale třeba vidět, že to soustředění na federální parlament a federální instituce zastínilo přinejmenším těm českým revolučním silám výhled na republikové instituce, a to zejména na ty slovenské. Když například nově zvolený prezident Havel poslancům federálního shromáždění v lednu připomínal, že jejich úkolem není suverénně rozhodovat, nýbrž, cituji, naslouchat dobře volání doby a rozumět nárokům této chvíle, tak vůbec netušil, tedy kromě toho, že hovoří ke špatnému parlamentu, protože on tam přišel s návrhem nového státního znaku a ten byl v kompetenci národních rad, ale kromě toho také nevěděl, že v té federální instituci už dávno nemluví ke špičkám slovenské politiky, protože ty už dávno řešily slovenské konflikty v republikových institucích v Bratislavě. No a pak je tu můj čtvrtý závěr, který právě už jako funguje v nějakém delším horizontu, a to je to, že nám tenhle velmi soustředěný pohled samozřejmě umožňuje vidět tu lekci revoluční, už revoluční, a sice spočívající v tom, že formální pravomoci státních institucí samozřejmě vyplývají z ústavního pořádku, ale jejich vzájemná politická váha, poměry těch institucí se v různých časech rozhýbávají a nově usazují právě v politickém procesu. A tady bych řekla, že vlastně jako naše podoba toho rozhýbání a nového usazení, která spočívala v té personifikaci revoluce v osobě charismatického prezidenta, spočívala v ideologickém nálepkování jiné vzbouřené instituce, spočívala právě v podrývání autority parlamentu, v odsouvání voleb, mimochodem, tak nedělala reflexi toho poznání moc dobrou službu. Děkuji vám. Tak já děkuji za disciplinovanost, pokud jde o čas, a předávám i hned slovo docentu Právnické fakulty Univerzity Karlovy Janu Vintrovi, který vás seznámí se svým pohledem na právní a ústavní vývoj Československa a České republiky po roce 89. Tak dobré poledne, děkuju za pozvání na konferenci. Je evidentní, že tady zaskakuju za nepřítomného profesora Zdeňka Kýna, který bohužel musel odjet na konferenci do Osla k podobnému tématu. Já nebudu tak dobrý jako profesor Kýn, který by tady mluvil o tom, jak se budoval právní stát u nás po roce 89, jaké prvky v uvažování a v práci soudců přežívali z toho roku, z těch let před rokem 1989, co se měnilo, jakým způsobem se to měnilo, to nebudu schopen napodobit. Připravil jsem si takový poměrně rychlý přehled toho, co jsou podle mě nějaké důležité mezníky vývoje ústavního a právního systému od roku 1989. Navážu na ty listopadové dny, o kterých mluvila Adéla Gjuričová. Přijde mi tam důležité, že vlastně celá ta revoluce proběhla právní cestou, že vlastně všechno to, co se stalo prostřednictvím ústavních zákonů, kterých bylo v letech 89 až 92 přijato 50 ve federálním shromáždění České národní radě a Slovenské národní radě. Použila se ta procedura kooptací, že se vlastně bez voleb změnilo složení toho
toho parlamentu, který toho na budování toho demokratického právního státu od konce listopadu 89 do těch voleb v červnu 90 vykonal opravdu mnoho. Už 29. listopadu byla vypuštěna vedoucí úloha komunistické strany z ústavy, už 12. prosince se vypustily náboženské trestné činy z trestního zákona. V celé téhleté době do těch voleb v červnu 1990 byly zakotveny základy shromažďovacího a sdružovacího práva, byla zrušena cenzura, byl přijat zákon o soukromém podnikání občanů, byla zakotvena pluralita odborů. A na tuhle práci toho vlastně nevoleného z významné části kooptovaného parlamentu potom navázal ten už volený parlament v letech 1990 až 1992, který dále tedy měnil tu podstatu toho státu. Vedle toho neúspěšného tedy psaní té federální ústavy byl zřízen ústavní soud, byla zakotvena na územní samospráva na té ústavní úrovni, na té zákonné úrovni, došlo k významné proměně toho trestního zákoníku a byly přijaty další důležité základy pro restituce, privatizace. Důležitá taky je z konce roku 1991 velká novela občanského zákoníku, která ten náš nejsocialističtější zákoník z roku 1964 přizpůsobila těm novým podmínkám. V téže době byl přijat nový obchodní zákoník a nechci ani zapomenout na to, že se tehdy začátkem roku 1992 pokládaly základy celého právního odvětví práva životního prostředí. Ta federální ústava se nikdy nenapsala a v druhé polovině let roku 1992 po těch dalších volbách parlamentních dochází tedy k rozpadu Československa a k budování základů samostatné České republiky. V poměrně rychle byla přijata ústava České republiky, vyšla nedávno edice dokumentů manželů Silových, kteří jaksi shromáždili všechny ty přípravné dokumenty k té ústavě, které jsou velmi zajímavé. A v té době se budovaly ty instituce samostatné České republiky, Česká národní banka, Nejvyšší kontrolní úřad, zákon o státních symbolech, zákon o ústavním soudu, zákon o státním občanství. To rozdělení měny poměrně rychle, to taky mělo nějaký právní základ. V podstatě by se dalo říct, že to tempo, jakým se proměňoval právní řád v těch letech 1989 až 1993, už se nikdy nezopakovalo a v tom dalším vývoji jako je možné sledovat určité posuny, ale spíš si myslím, že v řadě těch věcí jsou pomalejší a méně důsledné, než by ty problémy, které se v tom právním řádu vyskytují, než by to žádaly. To období let 93-96 a první vláda Václava Klause v podstatě jako největší věc, kterou dokázala jako jinde než v těch záležitostech ústavních, je paradoxně reforma sociálního zabezpečení. Jo, že ten důchodový systém tehdy nastavený trvá dodnes, nějak funguje, vyžadoval by reformu, ale trvá dodnes a ta odvaha zvýšit tehdy ten důchodový věk, ten systém jako umožňuje to, že dodnes nějak funguje. Byl zaveden systém státní sociální podpory, ještě o něco dříve byl zaveden ten systém toho veřejného zdravotního pojištění. V těch ústavních věcech je třeba vidět v té první polovině 90. let silnou poslaneckou sněmovnu, která jako těží z toho, že nezřídila ten senát, a rovněž silný ústavní soud, který tedy od svého etablování na konci roku 1993 se významně přihlásil k hodnotovému pojetí celého právního řádu. Ten první známý nález k zákonu o protiprávnosti komunistického režimu a odporu proti němu říká, že naše nová ústava není založena na hodnotové neutralitě, ale akceptuje a respektuje princip legality jako základ koncepce právního státu, ale za stejně důležitou považuje tu legitimitu. Myslím, že se to velmi pěkně projevilo v rozhodování ústavního soudu před
prvními senátními volbami v roce 1996, kdy vlastně ústřední volební komise i podporovaná teda nakonec rozhodováním nejvyššího soudu, formalisticky škrtala kandidáty, kteří neměli vyplněné všechny kolonky, a ústavní soud tehdy řekl, že je potřeba brát velmi vážně článek 22 Listiny základních práv a svobod, dalšího důležitého výdobytku těch let 89 až 92, že tedy tento uplatňování těch politických práv musí respektovat a podporovat volnou soutěž politických sil, takže vlastně všechny ty kandidáty vrátil do hry. Tohle období je rovněž obdobím pomalého naplňování ústavy. Senát vznikl až v roce 96, kraje reálně až v roce 2000, nejvyšší správní soud až v roce 2003, služební zákon předvídaný ústavou až v roce 2014. Dostávám se k období opoziční smlouvy, kde vlastně ta opoziční smlouva ODS a ČSSD se snažila měnit ústavu i volební zákony. Na tu ústavu velmi brzy ztratila ústavní většinu v Senátu a ty volební reformy a další reformy týkající se třeba financování politických stran, tak částečně rušil ústavní soud na návrh Václava Havla. Z té doby jsou i spory o Českou národní banku mezi Milošem Zemanem a Václavem Havlem, kde zase ústavní soud rozhodoval ve prospěch Václava Havla, že on jako nadstranický prezident má garantovat tu nezávislost centrální banky. To pojetí toho prezidentského úřadu se natolik změnilo, že dneska už by to asi ústavní soud takhle neformuloval. V té době ústavní soud vydal jeden ze svých nejdůležitějších nálezů, a to je nález plénum US 16/99 z roku 2001, kde zrušil celou pátou část občanského soudního řádu, řekl, že to správní soudnictví jako je zcela nedostatečné v té tehdejší podobě, a donutil vlastně zákonodárce vybudovat celý nový systém správního soudnictví na čele s tím nejvyšším správním soudem, který existuje doteďka, a sice teda se mohu pořád rozčilovat, jak Městský soud v Praze je pomalý, ale v zásadě ten systém funguje a s novým správním řádem z roku 2004 se prostě minimálně z právního hlediska jako kvalita té státní správy v kontextu toho právního státu zlepšila. Řada dalších důležitých zákonů je z téhle té doby opoziční smlouvy, které vlastně jako vylepšily kvalitu českého demokratického právního státu. Rád bych jmenoval především zákon o svobodném přístupu k informacím, který vlastně dává občanům jako možnosti, které jim jiné zákony nedávají, na kontrolu těch leckdy jako neprůhledných aktivit v rámci té státní správy. Domnívám se, že s odstupem času se jeví jako jasný krok kupředu i zřízení instituce veřejného ochránce, dnes veřejné ochránkyně práv, zákonem z roku 1999, a přes všechny problémy s těmi exekucemi a exekutory bych považoval tedy za významný pokrok i přijetí exekučního řádu z roku 2001, zavedení těch soukromých exekutorů, protože ta naprostá nevymahatelnost práva, ta druhotná platební neschopnost, jak se tomu tehdy říkalo v těch 90. letech, si myslím, že byla opravdu depresivní. Jo, možná se to kyvadlo v něčem přehouplo na druhou stranu, ale to, že tedy jako máme vymahatelné ty soudní rozsudky, si myslím, že je důležitý pokrok. V téže době, pořád jsem v té době 1998 až 2002, došlo i k několika změnám ústavy, které nebo ústavního pořádku, které vlastně adaptovaly Českou republiku na ty důležité mezinárodně politické změny, které... Já mám ještě 10 podle svý. které jako Českou republiku, její postavení definují doteď, a to je vstup do NATO a vstup do Evropské unie. V souvislosti s tím byl přijat ústavní zákon o bezpečnosti České republiky, došlo k úpravě vysílání vojáků do zahraničí těch pravidel, Česká národní banka se trochu měnila její definice, euronovela ústavy nás otevřela tedy vstupu do Evropské unie
a víc otevřela ten právní řád mezinárodnímu právu a byl přijatý ústavní zákon, na základě kterého se konalo zatím jediné referendum. Z hlediska stranického vývoje, jak o tom mluvili moji kolegové v té první části, si myslím, že důležitý přelom byl po roce 2006. V roce 2006 vyvrcholil tedy ta stabilita toho stranického systému tím, že ODS a ČSSD získali 35 a 32%, to už nikdy pak žádná strana nezískala, ale potom následovali jako to období obstrukcí, sporů, končících často před ústavním soudem. Ještě těsně předtím došlo k nálezu ústavního soudu z února 2006, kde se konstatovala protiústavní nečinnost zákonodárce ve věci regulace nájemného, na což byl schopen parlament ještě před volbami v roce 2006 reagovat přijetím zákona o jednostranném zvyšování nájemného zbytu. Nejsem si ale úplně jist, jestli tedy to nahrazení té jako protiústavní regulace na té velmi nízké úrovni totální deregulací, jestli to teda byl dobrý nápad, to je taková poznámka na okraj. V letech 2006 až 2010 kulminovaly spory především potom končícího ústavního soudu o nezávislost justice, kde to začalo tedy tím odvoláním předsedkyně Nejvyššího soudu Ivy Brožové v roce 2006. Ústavní soud dlouho to tlačil směrem k tomu, že tedy že by měla generovat ty vysoké představitele justice ta soudní moc. Nakonec došlo tedy k takovému kompromisu, že zákon z roku 2008, který zavedl ta funkční období předsedů soudů s tím, že teda předčasně odvolatelní jsou jenom v nějaké kárném řízení prováděné soudy, tak ten potom v roce 2010 ten ústavní soud akceptoval a tím vlastně se ten systém nějak nastavil a funguje dodnes tímto způsobem. V roce 2008 učinil ústavní soud zásadní obrat ve vztahu k územním samosprávám. Do té doby možnost obecně závaznými vyhláškami stanovovat nějaká jaksi pravidla, která nejsou přímo už zakotvená v zákoně, byla tak nemožná. V roce 2008 na začátku roku řekl ústavní soud, že už ta územní samospráva je vyspělejší a že to tedy dělejme, že ty věci místního pořádku, ať si teda upravují ty obce sami, takže tím se prohloubil ten prvek subsidiarity, ten prvek decentralizace. Některé podoby to má takové, že tady v Praze je asi 860 teda veřejných prostranství, kde je zakázáno pít alkohol, tedy na té ulici. Nikdo pořádně neví, která to jsou, protože na to není žádná aplikace. Někde je nějaký seznam příloze té obecně závazné vyhlášky, ale ten trend si myslím, že je velmi dobrý. Nález Melčák změnil podobu i stranického systému. Jo, mluvil tady o tom Tim Holton, myslím, já o tom nálezu nebudu dlouho mluvit, ale to, že ty volby se konaly o 3/4 roku později, to změnilo i tu stranickou mapu, chci to připomenout. Tyhle ty vlády, ta vláda Petra Nečase v letech 10 až 13 prosadila nový občanský zákoník. Jo, ten nový občanský zákoník, který se prosazoval teda 20 nebo připravoval 20 let, tak byl prosazen a změnil podobu toho soukromého práva, protože tím zmizel i ten obchodní zákoník, změnil se vztah mezi občanským obchodním právem, činnost soudu to výrazně ovlivnilo, například ten nový zákon o zvláštních řízeních soudních vedl k určitým významným změnám. Kde ale myslím, že máme deficit, pokud jde o ty kodexy, o ty zákoníky, jsou ty procesní řády. Jo? Domnívám se, že to, jak některé ty kauzy trestní i civilní běhají nahoru léta mezi těmi soudy jako nahoru a dolů, je dáno mimo jiné tím, že ten občanský soudní řád a trestní řád z 60. let, mnohokrát teda sice novelizované, tak pořád to není podle mě jako dobrý nástroj na to, abychom měli nějak ještě efektivnější tu justici, než jí máme teď a na půdě Senátu, k tomu bude na konci listopadu, myslím, velmi zajímavá konference.
rok 2012-2013, tam si dovolím spojit teda dvě nesouvisející témata dohromady, a to je církevní restituce a přímá volba prezidenta. Jo, ta kombinace těchto dvou faktorů, že tedy ta Nečasova vláda prosadila extrémně nepopulární církevní restituce a aby nějak jako měli asi voliči teda z toho lepší pocit, tak zavedla tu přímou volbu prezidenta, tak vedlo tedy jako k výraznému zásahu do toho politického systému v tom smyslu, že na tom odporu vůči církevním restitucím a vůči té Nečasově vládě to vyneslo do prezidentského úřadu Miloše Zemana, který se rozhodl tu přímo volenou, tedy ten mandát té přímé volby jaksi aktivisticky využívat, a ten silný prezident v podstatě jako nám, nebo tedy ten aktivistický prezident vytváří určitá pnutí v tom systému, o kterých už nebudu déle mluvit. A poslední dvě poznámky směřují k tomu, že samozřejmě ta poslední doba se z takového historického hlediska hodnotí velmi špatně, protože chybí ten dostatečný odstup, ale mám pocit, že jako důležitým faktorem, který vidíme, je nárůst nejrůznějších regulací, jo, což na jednu stranu tedy jako může být i dobře, když je to ochraně slabší strany, ale v některých těch věcech třeba snaha regulovat téměř každé povolání, které dřív bylo teda nějak jako vykonáváno volně, si myslím, že teda jako nemusí být vždy dobrý trend. A z hlediska politického ten vzestup ANO je jako evidentním faktorem, který nemohu pominout, ta kumulace té ekonomické, mediální a politické moci, vyvolávající určité konflikty další, například teď ten spor o státní zastupitelství. A globálním kontextem toho je vlastně slábnutí té liberální demokracie, které jako v Polsku a Maďarsku je evidentní i těmi útoky na nezávislost soudů. U nás ty útoky na nezávislost soudů zatím nepozorujeme, o tom by jistě tady mluvil Zdeněk Kýn, jestli už někde nějaké jako náznaky nejsou vidět, ale tenhle ten jako i blízký regionální kontext je určité varování, které nad námi visí a které by nás mělo vést k tomu, abychom tedy, pokud nám na té liberální demokracii záleží, se o ní nějak více zasazovali a jako nepovažovali její tedy z automatické přežívání tedy za nějakou samozřejmost. Děkuju za trpělivost, děkuju za pozornost. Tak já navzdory plánu a programu a tomu, že jste teď měli vyrazit směrem oběd, tak si dovolím přidat ještě několik minut pro tu právě diskuzi. Sean, I'm quite sure you want to react on what Lubomír Kopeček said. Or Tim, he was asking you about your relationship to the concept of the political parties based on the business plan. Do you have any reaction? No. No. tak aktuálně tamhle máme jednu otázku jinou, tak aktuální reakce nepovedla. Dobrý den, já bych se chtěl vrátit k výbornému referátu paní doktorky Gyuričové, kdy jsme se zase vrátili k podstatě té sametové revoluci, které vlastně tady jsme asi. Já bych chtěl se zeptat také na mezinárodní vlivy, které se tam jaksi odrážely v té sametové revoluci. Narážím na to, že jsem byl včera na křtu knihy jednoho z hlavních aktérů té sametové revoluci, možná dneska jediného žijícího klíčového aktéra Michala Kocába, a on tam včera poprvé veřejně prohlásil, že stanovisko sovětské vlády k situaci v Československu po 17. listopadu, který já jsem přines Havlovi o tom, že Sovětský svaz garantuje, že nebude zasahovat naše bezpečnost ani naše armáda proti demonstrantům, že jak si oni schodili celé předsednictvo KSČ, že pojďme prosím potvrdit, k otázce, toho času se, není ano, na zbyt. Děkuji. Tak chci k vám se zeptat, jaký je váš názor na to, že poprvé včera veřejně Michal Kocáb řekl, toto stanovisko my jsme znali dříve než 21. listopadu, čili to, že Sovětský svaz bude garantovat nezasahování proti demonstrantům. Já nevím, já jsem to zjistil 21. listopadu, on říkal, že dříve, tak nevím, jestli to bylo 20. nebo 10. listopadu, čili prosím o vaše stanovisko. Děkuju. Já k tomu jenom můžu říct, že jsem viděla úryvky z těch připravovaných pamětí, teda teď už těsně vydaných Michala Kocába, a strašně se na to těším, ale vůbec se jako k ním nemůžu tím pádem vyjádřit. Viděla jsem úryvky, které se týkaly něčeho úplně jiného a jako v plnosti vycházely z toho, co tady léta říká Oskar Krejčí.
Také děkuji za rychlou reakci a výzvu. Pardon, nebudeme prosím komentovat to, co se tady nestalo tématem. A já bych ráda se vrátila, tady byla otázka podle mě k tomu předchozímu bloku tohoto panelu, tak jestli můžu poprosit tady kolegovi mikrofon, děkuji. Tak já jsem se chtěl zeptat ještě pana Kopečka, jestli můžeme vlastně překročit hranici střední Evropy směrem na východ, tak jak z hlediska vašeho výzkumu, který se týká podnikatelských stran, byste hodnotil nebo vnímal současný nebo politický projekt současného prezidenta ukrajinského Zelenského? Já se tady necítím kompetentní, vím o tom příliš málo. To je jednoduchá, stručná odpověď. Možná bych to přehrál alibisticky na experty, kteří se věnují šířeji střední a východní Evropě, to je na oba pány. Za mě, já o tom fakt vím příliš málo na to, abych to nějak rozumně zkusil komentovat. No, to je spíš jako politik, no, jako politiky, který je celebrita, jo, tak to je trošku jiný fenomén a tak můžeme mluvit jako širší o jako antipolitici a v té kategorii může být jako političtí podnikatelé, jako typu jako Babiš nebo Berlusconi. A myslím si, že na Ukrajině to je jako, že to je spíš jako celebrity, to je jistý jako trošku jiný druh antipolitiky, jo, že vzkaz je voličům je podobný, já nejsem politik, ale v tomto případě jako hranice mezi jako fikce, mezi populární kulturou a politika je jako zmlzená, jo? A to je vidět jako jinde, třeba že v Islandsku, že starosta Reykjaviku byl jako John Gnar, byl původně jako oblíbený jako komik a založil stranu nebo hnutí jako resese, ale pak měl úspěch a pokud vím, byl dost úspěšný, tak to je trošku jiný fenomén, no, jo, že já mám dojem, že je to má něco podobného, co se týká organizace a model podnikatelských stran, ale to se taky týká antipolitiky, a tak to je trošku, já nevím, tak to je ty celebrityzace. Ty strany, ty podnikatelské strany, jak tomu říkáte, oni mají ten výzva, ten vzkaz voličům je spíš je ta antipolitika. Jo, tak já nejsem politik, jsem podnikatel, já to dělám politiku jako lépe právě proto nejsem politik a v případě těch politiků celebrit, je to podobný, jo? Ale je to možná taky trošku jiný fenomén a třeba, že to je něco jako širší. Já jenom krátká reakce, já tu stranu neznám, ale dovedu si prostě představit, že různě po Evropě si někdo založí prostě personalistický projekt. Jednoduše postavený čistě na jeho osobě, aniž by to nutně splňovalo ty organizační předpoklady, o kterých já jsem tady mluvil. Prostě jsem populární komik, bavič, jdu do politiky, v danou chvíli vyhraju třeba prezidentské volby a potřebuju potom nějaký nástroj, ale to nutně neznamená, že z toho nástroje udělám podnikatelskou stranu.
Jako, může to tak být, ale podle mě nemusí. Jako možnosti v dnešní Evropě jsou strašně otevřené a čím jdete dál na východ, tím jsou otevřenější. No. Otevřenost volebního trhu. Musím, jestli ještě jsou nějaké další otázky. Tak tam. Děkuju. Já bych směřovala otázku na Jana Wintra. Vy jste tak poměrně elegantně se vyhnul právním aspektům rozdělení Československa a já si myslím, že i třeba z pohledu toho, jakou roli tam hrály jednotlivé složky moci, že by stálo za to to ještě doplnit, jestli vás o to můžu požádat. Děkuju za tu otázku. Já jsem se skutečně věnoval té České republice, co vlastně pro, to, jako pro ten přechod od té komunistické éry k tomu dnešnímu stavu demokratického právního státu by bylo důležité. Já bych jako asi dokázal povídat poměrně dlouho, teda, co mě různě napadá k tomu rozpadu Československa, ale jako klidně si to můžeme říct potom, teď mě nic, jako že bych vám dokázal povědět ve dvou větách, nemám, no. Omlouvám se. Milion chvilek pro demokracii. Chtěli byste říct něco k tomuto fenoménu, respektive jestli naši britští hosté by řekli, jestli to vidí jako prototyp strany, asi ne podnikatelské strany, a vzhledem k tomu, kolik demonstrantů byli schopni přitáhnout na Letenskou pláň, myslím, že to bylo, teď si nepamatuju, jestli 350 tisíc, vlastně v proporčně víc než žluté vesty ve Francii, i když samozřejmě nikoliv tak destruktivní, tak jaký předpokládáte vývoj této skupině, vzhledem k tomu, že teď, myslím, nedávno vydala požadavek na odstoupení premiéra, na odstoupení ministryně spravedlnosti a vlastně trvají na svých původních požadavcích vůči vládě. Děkuji. Kdokoliv z panelu, kdyby. Tak já předám slovo Adéle Gyuričové, která chce reagovat jako první. Já jsem slíbila jednu větu, proto si takhle uzurpuju první místo. Bonmot, já jsem měla pocit, že na vaši otázku odpovídám svým příspěvkem, že je to nějaké specifické rozumění rovnováze institucí, které vidíme i kolem sebe. Okay, asi budu mluvit anglicky, to je jasnější. So is it going to be a kind of prototype of a new party? I mean, what I would just say is clearly there is discontent in Czech society enough to mobilize a significant number of people on those huge demonstrations we think about last summer. So there is clearly a groundswell of people for whom none of the existing parties seem to represent them and that they would like to that to be expressed. Now, one of the most interesting questions, which I don't have the answer to, maybe you have the answer to it, if we go back to 1999, there were also huge demonstrations, a big anti-political movement calling for politicians to step down, and yet that didn't lead to any new political party. Now, why that's the case, maybe I leave it to others to reflect on that. There's clearly a potential. What it would require, though, is a mobilization to turn general discontent actually into a political party. And one of the problems of political parties is that you can campaign in poetry, but you govern in prose, and the reality of being a political party is often not as great as the idea behind it. But you know, I look, for example, I mean, I spend more time looking at Slovakia than the Czech Republic, if I'm honest. And one of the most interesting things is in Slovakia, you look at Zaslušné Slovensko, you look at that kind of movement, and that is fueling support for a number of the new political parties. Maybe, and what's interesting in Slovakia is that you've got a number of prominent individuals who are leading those new parties, Kiska or Beblavi or whoever. The question may be whether someone at the forefront of these movements in the Czech Republic would possibly become some kind of figurehead who could turn a movement into a party. You know, as to go back to 1989, we know the difficulties of transitioning from a movement to a party. You need, dare I say it, a kind of Klaus-like figure to do it.
just mentioning his name might make you realize that it's not always so great to move from a movement to a party. Okay. No, já jsem skeptický, jo, že transformovat sociální hnutí anebo protestní hnutí do politické strany je velmi těžký úkol. A většinou to se nestává, anebo ty strany, které z těch hnutí vychází, jsou malé. A to myslím, to platí třeba v Rumunsku, kde je strana, nevím, jak to se jmenuje, za Save Romanian Union, za Unie, nevím. A nebo na Slovensku, ta progresivní Slovensku je jako strana, je relativně slabá, myslím. No, it's quite weak, but it has been stronger. My prediction, not that you should ever make predictions in politics, is that if you look at Progresivné Slovensko and Spolu, they are declining in the polls. Zaludy is on the rise in the polls. There are other new parties being created in Slovakia. By the way, I think the 2020 elections in Slovakia will be the most interesting elections next year. You should certainly follow them. Tak je možná lepší jako založit stranu jako v podobě hnutí, než se pokusit transformovat hnutí do strany. Tak je politologové mluví o movement party, jako třeba ve Španělsku Podemos, anebo v Itálii je hnutí Cinque Stelle, jako pětý hvězd. A tak je to možný, ale to potřebuji spíš jako projekt a je to lepší jako založit stranu v podobě hnutí, než jako založit hnutí nebo mít jako hnutí a z toho jako budovat stranu, protože to jako velmi často je to prostě jako neúspěch a třeba česká ODS je úplně jako je výjimečný v Polsku anebo jinde prostě solidarita ty jako nástupnické strany byly strašně malé a slabé. Tak to já jsem skeptický v Británii, tady na Slovensku, já jsem skeptický. Jo, ty podnikatelské strany jsou mnohem jako snadší. Jo, chcete-li založit stranu úspěšný, tak je to lepší být jako oligarch, než jako protestující na ulici. No, souhlasím s Seanem, ale říkal bych, že všechno je možné, takže uvidíme. Ale fakt všechno je možné. Je v úruchách politiků a občanů České republiky, takže uvidíme. I v Británii. Tak já děkuji za predikci a poprosím, já jsem dostala tady objednávku na otázku od kolegy z panelu, takže mu předávám slovo a zároveň tím chci vyzvat vás ostatní, abyste poskytli publiku nějakou svoji závěrečnou reflexi, která by nás uvolnila pro oběd. Uvolnila pro oběd, to zní výborně. Já jenom strašně kratičký komentář, tady vlastně zkušenost s neúspěchem transformace sociálního hnutí ve stranu už je, tady je vlastně děkujeme odejděte z konce 90. let, který prostě skončilo tak, jak skončilo, to je nic z toho nebylo. Tím neříkám, že se to nemůže podařit, ale naprosto si shoduju s tím, co tady vlastně zaznělo od obou vystupujících, je to strašně těžký. Moje vlastně otázka navazuje na to, co tady nadhodil Jan Wintr úplně na konci. Jak zastavit v Česku zjevnou degeneraci liberální demokracie? Možná bych to položil zákeřně jako otázku na všechny. Já ale jenom zopakuju, co jsem už řekla. Já myslím, že jsem o tom mluvila. Já myslím, že je potřeba chápat instituce, jejich formální pravomoci a utváření té vzájemné váhy v politickém procesu. Potom můžeme demokracii zachránit a to přesně platí i pro tu Británii.
It's very difficult to know what to say and to say anything interesting, particularly when we're holding you from lunch, which is never a good thing at a conference. It's worth just reflecting, democracies are always quite fragile. They are always under significant pressure. I emphasized in my presentation that I believe very much in choice and agency, and essentially it is to think about the future of democracy in this country is going to be down to checks and what checks do. So I'm positive about the fact that a million people or however many did demonstrate last summer to express their discontent, that they're not just sitting at home and playing their computer games or whatever. Actually being active citizens is a good thing. Sometimes, as Sean said, which I think is, his last comment I think is a good one, which was that, it's very easy in this day and age to be negative, I come from the UK. I mean, our politics is an absolute bordel at the moment. It's not really particularly great and to be proud to be British in the last few years, given the mess that we have. The Czech Republic's not in a good state. The region's not in a good state. Find me a democracy in the world that's in a particularly good state. But the nature of democracy is it's full of disagreements, it's full of conflicts. That's what democracy is about. It's never going to be perfect. We just have to try and make sure that we continue to use those democratic mechanisms and to follow by good democratic norms and principles. If that happens, then democracy can survive. And crises are sometimes good for democracy because they remind us what the alternatives can be. And I don't think anyone in this room really wants to return back to the 16th of November 1989. No, já jsem mírně optimistický. Já myslím, že politolog Filip Schmitter mluvil o really existing democracy, tak nevím, jak to přeložit, ale Brežněv mluvil o reálně existující socialismus. Schmitter řekl, že musíme jako zvykat si a si uvědomit, že máme reálně existující demokracie. Jak řekl tím, že demokracie že je vždycky v krizi a krizi v jistém smyslu patří k demokratickému vývoji. Je to normální, že politologové a komentátorši mají sklon, jako buď jsou přeháněni pesimisté, anebo přeháněni optimisté, buď všechno je v krizi a špatný a žijeme jako temné období, anebo všechno je prostě skvělé a všechno dopadne jako dobře a bez problémů a tak dál. Tak potřebujeme jako, dá se říct, třetí cesta v našem myšlení o demokracii. No já jsem taky umírněně optimistický. Já si myslím, že máme docela dobře nastavené ty instituce, o kterých mluvila Adéla Gjuričová, že máme, myslím, zatím jako nespochybňované nezávislé soudnictví, máme mnohem lépe než v Polsku nebo v Maďarsku ten silný ústavní soud zajištěný tím, že na každém ústavním soudci se musí shodnout prezident se senátem, máme ten dvoukomorový parlament, který brání nějakým náhlým změnám ústavy, navíc ten senát ještě je tím dvoukolovým volebním systémem, který zase brání tomu, aby se tam nějaké extremistické síly staly silnými a získaly tam třeba tu ústavní většinu. Čili tohleto zázemí je dobré. Teď je otázka, jak tedy v tomhletom jako relativně stabilním institucionálním rámci té liberální demokracie se bude dařit těm liberálně demokratickým politickým proudům. No a tady pořád čekám, jestli by teda z těch jako buď tradičních stran, které jste tedy ukazovali, jak tedy se k němu ti voliči nikdy nevrací, nebo nějaké nové politické síly toho liberálně demokratického tábora, jestli prostě jako najdou nějakou jako výraznou osobnost nebo výrazné osobnosti, které tedy osloví ty voliče, protože myslím, že poptávka by potom byla. Je to nejenom těch 300 tisíc lidí, kteří byli na Letné v tom červnu a kteří možná budou na Letné příští sobotu, ale domnívám
domnívám se, že prostě chybí tomu liberálně demokratickému táboru nějaká výrazná osobnost. Já se ještě jednou omlouvám za to přetažení času. Děkuji vám, že jste s námi měli tu trpělivost. Doufám, že to stálo za to. A děkuji i diskutujícím za skvělé příspěvky. Díky.